Dobrý den. Dostal jsem velmi zajímavý e-mail od paní Bláhové, která se podívala na můj webinář a požádala mě o pomoc, zdali bych se mohl podívat na její stránky a zkusit jí nějakým způsobem poradit, jak zvýšit návštěvnost z organického vyhledávání. Jedná se o paní, která prodává šaty na míru na svém e-shopu klarabláhová.cz. Tak se pojďme na to spolu podívat. Aspoň si vyzkoušíme, jestli Kolabim funguje i na telefonu. Když se podíváme na stránky, tady, a se jenom na ně přepnu, tady jsme na těch stránkách, podíváme se na tu hlavní stránku. První, co mě zaujme, je, že je tady nějaký text, nechci číst stejně jako většina uživatelů, proskroluji, dobrý, stránky jsou krátký, tak teď začneme trošku skenovat, fotky z fotobanky, vypadá to jako leták z Lidlu, dobrý, asi jdu dál. Když ale se budu do těch stránek chtět začíst, tak zjistím, že paní Bláhová se zabývá vytvářením šatů na míru. To znamená, pošlu jí své míry a ona mě ušije nějaké šaty, tričko, oblečení na míru, což je strašně hezký. Blbější je, že ty stránky v podstatě na první pohled takhle vůbec nemluví. Tady bych spíš čekal její fotku, usměvavou, kde mi jasně řekne, ušiju vám šaty na míru. Hned bych věděl, kde jsem a nemusím vlastně tápat, nemusím číst. Fotky, které tu vidím, jsou jak vystřižené z katalogu Lidlu. Chybí už jenom cenovka, že to je za 650 Kč. To asi není vůbec pravda. A pokud jsou tohle reálné fotky, hned bych sem dodal popisek paní Blanka z Brna, 29 let, tunika například. Abych si hned dokázal asociovat, že to je nějaká živá paní, pro kterou jsme vlastně tenhle ten produkt připravili na míru. Už z té fotky by to na mě čišilo úplně jinak. Dodalo by to tomu to osobní kouzlo, zvýšil bych důvěryhodnost celého tady tohle z toho projektu. Pojďme se podívat, když si teda chci objednat šaty. Vidím tady nějaké menu, já protože už jsem si stránky projížděl, tak vidím, že tady jsou v podstatě dvě cesty, jak se dostat k tomu, abych si ty šaty mohl objednat. Jedna je to přes ty šaty, druhé je e-shop. Když se podívám, zase nějaké blablabla, musím se chci číst, nemám tady zase shrnuté žádné výhody. Jak rychle to bude a tak dále. Ono je to tu všechno napsané, ale ty lidi neradi čtou, neradi se začítají do nějakého textu. Lepší je použít několik odrážek, tenhle text může být klidně potom někde níž pro ty lidi, co opravdu čtou. Lidi, co skenujou, chtějí jasný, surový, výstižný a rychlý informace. Přejdeme do e-shopu. První, co mě flákne do očí, je adresa. Proč? Protože tady paní Bláhová odděluje e-shop od svých hlavních stránek. To mně přijde jako velká škoda, protože ty stránky samy o sobě, e-shop není jejich vedlejším produktem. Ty stránky existují proto, aby prodávaly. Ten e-shop je na subdoméně. Tím jste oddělili tu hlavní doménu od té subdomény a je to 2 měsíce, co jsme zveřejňovali přepis rozhovoru s Johnem Mullerem z Google, který jasně řekl, že v tomhle případě Google bude zvažovat, zdali ten e-shop vůbec patří k té hlavní doméně a podle toho se k ní bude chovat nebo nebude chovat. Riskujete tím, že si řekne, to je něco odděleného a tím pádem bude mnohem méně budou hlavní stránky pomáhat tomu e-shopu a zase naopak. Pojďme se podívat, co nám prozradil Kolabim. Já se tady podívám na výsledky URL analýzy, kterou jsme si provedli na základě vlastně napříč celým tím. Celým tím e-shopem a zjistili jsme, že Seznam má nějaké drobné problémy s indexací, Google už o něco větší. První věc, co bych doporučil, prověřte to přes sitemapu, koukněte se na počet zaindexovaných stránek, porovnejte to s tím, kolik byste jich měli mít a zjistěte, zdali tam neexistují kategorie nebo různé stránky, které opravdu Google nezná. Pokud ano, hned poslat pomocí Google Search konzole k reindexaci. Když se podíváme dál, tak zjistíme, že ten e-shop má trošičku problémy s rychlostí. 20% stránek se načítalo déle než 2 vteřiny v našem testu, což je negativní signál pro Google a může to znehodnocovat v podstatě vaše hodnocení celých těch stránek. Další věc, která určitě není dobře, je 133 duplicitních popisků. Ono na většině e-shopu, co jsem koukal, ty popisky vůbec nejsou, ale to je ostatně něco, co nám i paní sama psala v té radě, že o tom ví, protože to viděla v našem webináři. Tady je dokonce vidět, že 23 popisků H1 je duplicitních, bál bych se toho, zdali tam opravdu nejsou třeba i ty celé stránky duplicitní. Většinou tohle to bývá příznak nějakého kopírování a ty produkty, pokud jsou jeden jako druhý, nemá moc smysl. V podstatě je tam mít, pokud samozřejmě jako neprodáváte různou velikost, ale i tak se lze vyvarovat tomuto, aby to nebylo duplicitní, případně
je určitě nemít v sitemapě, což tady ty všechny ty URL, které tady máme, vychází z sitemapy, čili předpokládáme, že paní Bláhová všechny tyhle ty URL chce mít v indexu těch vyhledávačů, protože je má v sitemapě. Pokud by tam mít neměli, budou to duplicity, určitě je vyndejte ze sitemapy a nezadávejte je tam, je to zbytečné. To, co bych ještě rád dál zdůraznil, je to, že v podstatě vy, pokud děláte to oblečení, tak když se podívám tady třeba na nějaké trička a tuniky, řekněme, což asi bude nejdůležitější kategorie, když je první, tak vlastně, když si tu kategorii rozjedu, tak si představte, že většina vašich uživatelů nechodí přes hlavní stránku. Schválně se zkuste podívat do Google Analytics a vy zjistíte, že vaši uživatelé nechodí přes hlavní stránku. Drtivá většina vašich uživatelů, kteří chodí přes vyhledávače, chodí na podstránky. A představte si, že přejdou sem na tuto stránku a takhle to udělají přesně jako já, že si to proskrolují a nečtou. Tu chvíli je to e-shop jako každý jiný. Ale vy nejste e-shop jako každý jiný. Vy neprodáváte věci jako Lidl, jako spoustu dalších konkurenčních e-shopů. Vy děláte věci na míru. Proč to nedostanu hned napáleno na začátku v této kategorii? Teď bych se měl dočíst, že jakoukoliv trička nebo tuniku, kterou potřebuju na zahradu, do práce, kamkoliv, vy umíte udělat na míru. Pošlete mi vaše míry a já vám ji ušiju. Dodací doba nebude tak rychlá, což je asi prodejní výhoda, kterou bych přímo nezviňoval, protože to nezavání úplně výhodou. Nicméně je to něco, co vás zcela jistě odlišuje. Když se podívám dál a podívám se třeba na produkt, dostávám se k naprosto totožnému problému. Když půjdu ze zhora, tak to na mě působí jako úplně klasický, jasně klasický e-shop s oblečením, ničím na první pohled nezajímavý. Pro teď mě prosím omluvte, možná mluvím trošičku hrubě, ale já nerozumím modě, nerozumím tomu, co vlastně děláte, v čem je ten produkt výjimečný, proto mluvím jako asi mnoho ostatních mužů, kteří třeba by mohli tohle z toho chtít pro svoji manželku jako originální dárek. A dostáváme se k tomu, jak bych třeba nabídl nebo jak bych vylepšil produktovou kartu, na kterou se zrovna dívám. Za prvý mě tady chybí nadpis, který máte až někde dole, což na tom telefonu je zase něco, takto vidí vaše stránky Google. Google přešel před nedávnem na mobilní index, toto zjistíte i ve vaší Google Search konzoli, pokud zrovna váš web už spadá do mobilního indexu, pokud ano, tak přesně takhle Google vidí váš web. To znamená, že ten nadpis je až někde dole. A stejně tak ho vidí uživatel jako já teď. Nevidím vlastně, na co se dívám. Tady máte napsáno na míru. Super. Proč to není nahoře? Musím scrollovat. Další věc. Na tom po obrázku by mohl být právě přesně zase ten popis, že to je třeba Renata z Brna. Dodá to tomu důvěryhodnost a já budu vědět, že to bylo vyrobeno pro někoho. Ty jména si samozřejmě můžete vymyslet. Pořád se tady argumentuje nějakým GDPR a podobně. Na to vy se můžete vykašlat. Důležitý je tomu zákazníkovi ukázat, že to je vlastně produkt vyrobený na míru pro někoho reálného, nikoliv, že bude jeden z milionů. To je další věc. Když si jdu níž, vidím tady hodnocení 0. Proč tam máte hodnocení 0, když nemáte žádné hodnocení? To mi říká, že si od vás nikdo nic nekoupil. To přece není pravda. Zavolejte těm vašim zákazníkům, kteří budou zřejmě nadšení z toho, že jim někdo udělal něco na míru. Oni vám po telefonu řeknou nějakou recenzi a hned sem napište. Vy nemůžete mít přece 20 hodnocení na tričko, které je na míru. Protože to byste znamenalo, že jste ho prodal 2000 lidem. To už potom trošku ztrácí smysl, že je to na míru. Když se podívám na další popis, tak pro někoho, kdo číst chce, bude asi hutný. Pro mě, který číst nechce, bych vypíchl na začátek pár bodů a tento popis nechal dál. Nechal tam klidně být, ale ty nejdůležitější věci bych vypíchl hned pod ten nadpis. Když teda za předpokladu, že byste ten nadpis nechala tady, jinak bych ho určitě doporučoval dát nahoru. Skválně se podíváme, co je v dalších informacích. Super, proč je to skryto na samostatné záložce? Nevidím k tomu důvod, proč nutit uživatele, aby se překlikával. Toho popisu tu nemáte zdaleka tolik, aby ty další rozměry měly být na samostatné záložce. Když teda pominu vůbec fakt, že pokud je to na míru, tak tohle jsou asi jenom nějaké orientační velikosti, nebo inspirativní velikosti, nebo možné velikosti. A není to něco, z čeho si můžu rovnou přímo vybrat, když to šijete na míru. To je asi za mě teď v rychlosti, co jsem takhle prolítl ten web a zkusil shrnout základní věci, které mě tam byly do očí. Pokud byste ostatní měli zájem o to, abychom vám natočili nějaké video s kritikou vašeho webu,
řekněme, ne přímo s kritikou, ale z vašeho pohledu, kde by mohl být nějaký zakopaný pes, zkuste nám to napsat na kolabim.cz/pomoc. Jinak se loučím a moc děkuji za pozornost. Na shledanou.